to koryto řeky Struhy, respektive potoka nebo něco mezi tím, tak je to přírodní památka a hlavní smysl to má, že jsou chráněny ty meandry. Je tady ledňáček a jsou tady nějaký chráněný rostliny druhý. Tak momentálně se nacházíme ve Valech u Přelouče. My máme tady asi 20 hektarů areál, kde se nacházejí dvě tréninkové dráhy. Jedna má asi 2700 metrů, druhá má něco kolem 1000 metrů. Momentálně areál využívá Jarda Miška, který si ho pronajal k tréninku do stíhových koní. Momentálně se tady nachází v tréninku asi 20 koní, z toho 8, 9, možná 10 koní je mých a zbytek je majitelů, který jsou takový, že jsou tam majitele, který to mají pro hobby, jsou tam i majitele, který mají vyšší cíle a Jarda se s nimi snaží nějakým způsobem ten areál dostávat do nějakého stavu tak, aby byl využitelný pro trénink dostihových koní a samozřejmě nebrání se rovinovým koním, ale je to orientovaný momentálně z hlediska jeho osoby na koně překážkový. Takže to určitě je nějaký začátek toho tréninku, nějaký práce, kde teda s tím koněm se musím seznámit a přijít, jaký má nešvary a co má dobrýho v sobě a tak podobně. No, tak to vyplne nějaký čas něčeho, než teda se rozhodnu tomu koni naložit nějakou těžší práci. Jde o toho koně poznat aby člověk posoudil, co snese a co vydrží, nebo eventuálně, co si k němu můžu dovolit. Práce byla dobrá, na míru max. A Vajgaros by ještě polepšil, ale tomu to stačí taky na debut. Výhoda je toho, že už tam jsme pátou sezónou a dá se říct, že si ty tréninkové podmínky prostě spravujeme pro sebe tak, aby nám to vyhovovalo. Tady jsme nasimulovali vhodný příkop, kde jsme na to dali prostě nějakou tyč, aby ten kůň musel přestojit a zatím to vypadá, že to funguje. My jsme na svým, uděláme si to pro sebe a ty podmínky prostě do kanále známe. Je relativně podle nějakých parametrů, ty 2 metry má, možná není tak kolmá, jak třeba v Pardubicích, ale pro ty začínající koně to je ideální, že nemusí hnedka jít tak až tak nahoru. No. Ty kroky k tomu směřují tak, aby to využity bylo, aby to mělo nějaké, jak se říká, cíl a tak na bránu. Já to nerozjedu z místa, já se musím rozjet po oblouku, abys tomu rozuměl, jo. A vy pak až to odprdnete, abych já už v tom byl 60-70, abych tam měl, protože já to pak nerozjel. A kolik jsme jeli? 80. Dobře, Míra, 80, dobře. V podstatě se už zabývám tím, že mě to moc a moc baví a ty koně v tréninku, co mám a tak dále spolu s Jardou tady provozujeme, jezdíme na roztihy a myslím si, že jsem dost rozspokojený. Kvalifikace? 6.15, myslím, že děkuji. Tím, že tady jezdím
začnu trénovat, tak on tu dráhu zná tady a zase tak špatný taky na ní, takže uvidíme spíš tady štans, co s ním udělá. Letos si rozběhnutý s Pramájovi, tak uvidíme. No. Skokan by to měl být dobrý, tak jako to dopadne. Rád bych nějaký výsledek, aby byl, aby jsme viděli, jestli máme s ním počítat do těch dostihů, anebo ho jíst nějakou lehčí variantou. Beru, že jsme kolektiv, teda relativně malej, čtyřčlenný kolektiv. Poslechnu Láďu, Lenku, samozřejmě to probereme se Štěpánkou, s manželkou a taky něco řeknou, když je poběhání třeba ty majitele, takže je potřeba to nějakým způsobem poslouchat a vždycky nad tím zapřemýšlet. Zpravidla je jezděj a vědí, jak Lenku je, po dostihu, jestli je rozlámaný, nebo po práci, nebo co, cítí ho taky nějak, takže důležitý to slyšet. Nějak už to dává dohromady, tak pak podle toho vyhodnotit, co zhruba asi bychom mohli udělat, nebo je potřeba těch lidí, toho kolektivu a poslouchat. A když to bude stíhat, bude příjemnej, tak si tam seď, ať ti moc neutečou, ale necpí se nikdo těch koní. Běžíme velkou jarní cenu, doufujeme, že to dobře dopadne, těšíme se na to, ale zároveň stojíme na zemi, jo. Protože ty koně, co proti nám běžej, jsou hodně dobrý. Když bude překvapení, tak už se těšíme do volí do hospody. A když nebude překvapení, tak jsem do hospody stejně. Tak dále je to ono, moc hezký.
že by ten náš kůň se tam měl takhle prosadit v téhle konkurenci, ale byl v pořádku, po Michalovi šel nahoru, tak jsme doufali, většinou ten konec měl v tom dostihu progres, tak jsme doufali dobrý průběh a že prostě to nějak dopadne a dopadlo to. No. Takže dál se trvá v tady té nejlepší společnosti s směrem derby. Zkusíme v tom pokračovat. Zamávejte. Pápa. Vedoucího někdo neposlouchá? Pápa, dělejte. No, počkat. Dej pápa, jo.